zahrál začíná čekat. Nestačilo to jako malá přehrada, ono to tam nestačilo vzít, jo, jak to bylo nižší. Přestože nad tím lidi v začátku kroutili hlavou, a teď se to prokázalo, že to je v pořádku. To šlo, ta voda. Začala na skalici. Jak se to ztratilo. Ještě popojeď. Jo. Ano, je to vidět. To bylo, včera to bylo vyšroubované úplně nahoru, ten jes. Jo, tohle je nebe a dudy, teď jde 90% vody možná na skalici a jde to v korytu, takže to je už dobrý. Včera ten jez byl opravdu vyšroubovaný, tam nebyly vidět žádné ty koleje, víš, v tom boku. To je veliký rozdíl.